Ty máme svoje doma, ale už jsem se nabužil. Velká cesta. Jasně, to si kdo má ty koule, prosím vás. Ne, fakt Lukas tak asi mluvě. Dobrá. Moje jediné. Zdravíme tě, paní učitelka. No, hezky, jsi to na to já s tím nepotřebuji, já jdeš mám. My jsme hrozný bordáci. Další lidi, já si budu